Nese Boha. Našel to mě. Vždycky jde na hajzlíka. A nejdřív vám řekne návod, jak se chodí na hajzla. Nejdřív si najdeme botičky. Obujeme si levou botičku a pravou botičku. Potom si zaměříme kliku, vezmeme ji a otevřeme dveře. Vylezeme na chodbu a neklepeme na cizí pokoj. Jdeme do světla. A ještě musíme zavřít dveře. A nezapomenout tu sazbu a Anet. Přijdeme na záchod, vezmeme za kliku, když je otevřeno, taky nemusíme stisknovat. Vidíme záchod. Zvedneme prčenko. A takhle se sundeme. Děkuji samozřejmě, že dáme kámo. Tak si je sundej. Takže čeráme sundu. Můžeme si všechno před seba. A tím sundeme. Plášneme. A potom jsme inteligentní sbor. Tak dokonce i zavřeme záchod. A začneme. A to si umyjeme ruce, ale už vám řekne paní Sašenka. Tak nejdřív přistoupíme k umyvadlu. Ano. Teď pustíme vodu. Zjistíme, kde je. Na západu, tady je červáč, to určitě bude studený. A tady je voda, to bude teplý. No. Na to, že je to studený, je to dost teplý. Tak. Když máme pořád mokré ruce. Vidíte to? Vidíte to, jak to mokré ruce. Takhle mídlo, které nám zajisté bude velmi. Mídlo, které nám bude koukat a nabízíme si ruce. Když nám ruce neběží, budeme jako někam. A trochu se ruce obětnamostíme. Když to nepění, to je známka, že je tady velmi tvrdá voda. Čumíte na to? Čumíme. Teď si dovolí. No, vidíme. Teď si opláceme ručičky. Opět to nejde smít, protože nebo ne. A když budou ruce dostatečně oslizlé, tak vodu zavřeme. Vezme si to. A utřeme si svými ruce. Velmi tvrdě. Jsou velmi tenké, ale je jich hodně, tak to budeme pořádně plýtvat. A hodíme po kamerách. Vyhodíme si do koše a můžeme jít dál. A teď poprosíme Sašu Machanovou, aby vzala na ruky mýdlo. Počkejte, to dám špinel. Já dobře, to není špinel. Tak, musíme se namočit ruce. Ukopíme. Ukopíme mýdlo. Tak já bych. A byla tam štěta. Nebo opět to hodíme. Opět bych se rozhodli zamočit. Hráváš? Jo. Ahoj. Nemusíte mi ho házet. Buďte mi to taky. Buďte mi to taky. Holky, teďka mě nahrávejte vy, já musím taky. Holky, ještě jo. Co se snažíte? Do mokrý ruky? Ne, do svoje. To je na to těžké.
Kolik je? Nevím. Ano, před dnem máme, jak to chodí z hajzlu. Může takhle prostě jít. Můžeme odejít z hajzlu až poté, co se Nikolka vysere. Aha. Jdeme zpátky? To je totiž jiná chodba, víte? Jdem na hajzlu a jdem zkoušet zase mejdlo. Uděláme zvonkou. Niky. Jsi tady? Naše milá Henka dělá zvonkoru. Krampu. A druhá na záchod. Ano, to ti mají přes tohleto. Ona tam máva. Ukaž si. Je dobré tady. Ukaž si. Petra ksicht. Nemůžeš napadat na náš telefon. To je můj mobil. Díme ti vodíčko. To je vodíčko. Hele, nitky. Nitky se už vysrala a může pokračovat dál. A neser boha nitky. Vás naučí a neser. Jak se odchází z hajzlu. Extraváci. Extraváci.